Surprise, motherfucker. Oh, hell no! Gotcha, bitch! A proč mi teda pošty tady jaší? Ty vole, vy dva jste se hledali, já jste se normálně našli, pane bože. Kryptofasista, jo? Kryptofasista. Jo, tak to mám. Ty. Ježiši, jsi teďka do toho zásluhu. Ach jo. Když jsem do nějaké tyčky brance. Když jsem do nějaké tyčky brance do svého. Do svého. Co teďka, kdo tam byl první? Jaké se ho hlasuje, to já modrýho. Takže fialový, když na to vám tu tyčku. Easy peasy, lomeno špízy.